celebrity je Cabra Diamonds. Šperky na míru podle vašich představ. Cabra Diamonds podtrhne vaši image. Děcka, po týdnu vás zase zdraví na očku Rudíček a ty naše celebrity. Ale bacha, dneska máme pro vás kvůli taký prostor, to si ještě normálně neviděl. Kusek ode mě je Václavské náměstí, rozumíš, Praha, 100 věžata, tam se psali dějiny, tam jsme kurde někteří klíčama zvonili a kusek od toho jsou také fajné apartmany. Děcka, tu by se normálně mohli jezdit, naučit na kole jezdit, jo? A dneska vám to tu celé ukážeme. A hop, jo? To byla třeba kuchyň a teďka to je můj obyvák, jo? A to si můžeš aj pronajmout normálně. Za jednu stravenku, za dvě, na měsíc, na půl roku, na rok, podle toho, kolik máš prachu. Co dneska všecko uvidíte? Podíváme se na Slavíky, jo? Možná nám Goťák ukáže... Ne, myslím jako, že Slavíka ukáže, víš toho? Možná 39. A samozřejmě máme pro vás Ornelu, jo? Tu našu štikovku. A ještě dokonce aj Nadeždu Krupskou. Děcka, to je dvojka normálně, to by mělo být v bravičku na první straně, jo? Ale bacha, jdeme na první reportáž, počkej, si to uvedu z té fajné sedačky, čum na to, jaké kurde hadečko. A teď se podíváme a vydáme se děcka na Rudimental. To je taká kapela, která tu přijela do České republiky. A my jsme zpovídali ty naše celebrity, jestli vůbec ví, co, proč a jak, co jsou Rudimental. Tak se podívejme na některé ty odpovědi, bo to jsou perly, že bys to nehodil ani sviní, jo? Tak čumte na to, začínají celebrity. Na pražský koncert kapely Rudimental se i přes velkou evropskou mediální masáž nedostavilo tolik lidí, jak se očekávalo. A mezi VIP hosty byly hlavně blondýny, které toho o Rudimental věděli mnoho. A mně se líbí moc. Ty vole, znovu. Mně se líbí moc, tak proto jsem dneska přišla, že jo. Aha, tak já podle názvu jsem to úplně neznala, ty písničky znám a ty se mi líbí, takže já si myslím, že to je dobrá sestava. Pravdu? Tak vůbec neznám. Hele, super. Já jsem nejdřív úplně netušila, co je to za kapelu, ale pak jsem slyšela písničku a už mi to bylo jasný, takže super. Tak mně se taneční muzika celkově jako docela líbí, protože já jsem vždycky považovala taneční muziku za strašně jednoduchou a myslela jsem si, že vlastně to dělají lidi, kteří moc jako s muzikou jako neumí pracovat, ale ono je strašně složitý tu jednoduchou a chytlavou melodii vymyslet, takže určitě se mi to líbí. Hele, tak mně se líbí moc, já mám rád, že to je takový jako trošku říznutý jakým tím londýnským dubstepem a je to strašně zajímavá muzika, tak proto to sleduju, já mám rád takový ty moderní trendy hudební a tak. Rudimental mají zatím venku dva singly, ale naše VIPky, ač třeba hudebníci, je neumí nebo nechtějí ani brouknout. Ne, já ne, radši ne, dneska už ne. Tak to fakt nedokázal, já se stydím, ale fakt ne. Ne. Ježiš, to po mně nechtějte, já opravdu jako neumím zpívat. Ježiš, to ne, to po mně nechtějte, on zpívá strašně vysoko, ten zpěvák, co tam s nima zpívá. Teď se nespomenu na melody, počkej. No, tak teď jsem úplně konsternovaná. Ježiš Maria, čum na to, děcka, to má normálně terasu. Viděl z toho Rudimentala, kurde, rozumíš? Rudimental, ne, Rudimental, no. A já vás vítám na mojí terasce, jo? Čum na ten výhled, chápeš to? Tu máš normálně aj soukromý kostelíček, dívej, jo? Aby si nespadl, máš tam síťku. A teďka čum, jo? Vzadu chrám svatého Víta, jo? Tam vzadu úplně Hradčany s Vaškem, rozumíš, nejvyšší, jo? Zrovna tam má prapor a tam dokonce aj Petřinská věž, jo? A ještě co si k zaversinku? Normálně, dívej tu si, na střechu jdeš na kafičko.
Rozumíš, no. A takovou krásnou terasku tu mám, jo? A takže já teď tady uvedu největší showbiznisový masakr, hudební masakr. Děcka, to jste ještě neviděli. Normálně víte, kdo se spolu spojil? Bučkova, ta krásná modelka od toho Vaška Nojda. A napsal jí písničku Zdeněk Style Hrubý Mouka, jo? Nebo pšeničná, no to je jedno. Děcka, to je něco jako kdyby, kurde, kdyby třeba Zdeněk Troška napsal písničku Agatce Hanichové. No co z toho vznikne? No jedině hit. Tak se na to podívejte a já si tady zatím na terasce počkám, než se na to dočumíte. Fajn, oni. Eliška Bučková se proslavila jako velmi cudná mis. Teď se o ní ví v souvislosti s přítelem Nojdem a taky proto, že se vrhla na zpěv. A už má svůj vlastní song. Oslovil mě můj dobrý kamarád Zdeněk Style Hrubý, který vlastně skládá skvělou muziku. A poslal mi tady tento song, jenom jestli se mi líbí. A já, když jsem se ho pouštěla, tak jsem z něj byla úplně hotová. Slzy v očích, říkám, to je nádhera, to chci. Ona vznikla paradoxně, protože mě strašně naštvala moje přítelkyně. Takže jsem se k pijánu, měl jsem v sobě ty emoce a byla hotová, nevím, za půl dne. Slzy v očích z tohoto songu mají všichni. Jak jste slyšeli, Elišce ho napsal Zdeněk Style Hrubý, jehož tvorba z 90. let všem zůstala v paměti, i když už si radši nikdo nepamatuje, co konkrétně to bylo. Eliška je ze spolupráce ale nadšená. Je to po dlouhé době první písnička, která se mi strašně dobře zpívá. Sedí mi jak poloha, tak celkově ta úprava, styl té muziky. Neskutečně mi to sedí a hrozně ráda ji zpívám. Hrubý styl? Styl, který rozhodně bude mít pokračování. Plánujeme ještě možná jednu písničku, tak oproti tomu bude taneční, takže když se jí bude líbit, tak ji samozřejmě to udělám krásně s tím songem a bude to super. Ale než přijde, budeme nuceni poslouchat od Elišky song Naše láska není ztracená pořád dokola. Eliška vám ho totiž přeje. Já bych jim chtěla popřát, kromě toho, aby byli zdraví a spokojení, aby se jim moje písnička líbila, aby ji poslouchali. A aby se snažili ze všech sil jít co nejvíc dostat svými hlasy do rádií. Jo. Tak, to byla ale krásná teraska, co? Bohužel to už o té písničce se jako třeba nedá říct, jo? Eliško, Ježíšmarja, taká krásná baba, čemu zpíváš kurde také gupoty? Kdy tam byly jenom dva rýmy. K čemu mi nezavoláš, že ti něco fajného kurde s Vaškem napíšeme? Taky krásný duet, no. Takže je možné, že tu ta písnička, Eliško, skončí v českém... českém hudebním trezoru, chápeš to? No, jdeme dál. V celebritách jsme děcka na takém jednom večírku nachytali dvě také naše české slepice, jo? Jako myslím, jako na tým českým kurníku. Ornela Štiková, ona je teďka taká velká hvězda, a normálně Nadežda Klubská, to je taká maličká hvězda, jo? A ty baby dvě, oni se nemají moc rádi, jo? Tak se podívej, jak si normálně ty baby dali do držky a malém si roztrhali vložky. Teda jenom jedna? A to je, pouštějte. Mezi Nadeždou a Ornelou probíhá taková menší mediální válka, jak už jsme vám v celebritách říkali. Já jsem paní řekla, že má inteligenci záchodovýho prkínka a ona u mě řekla, že vypadám jako zmalovaný škubánek, tak jo, díky Orne. Společné setkání, ale podle české tradice držet hubu a krok, proběhlo bez problému. Já jsem se nade všechno povznesla a bylo to velice příjemné setkání, musím říct. Hele, já nevím, jestli to na mě vidět, ale jsem musela použít hodně skleníček, který jsem obrátila do sebe, abych to vůbec vydržela. Ale jo, jako. Nějak jsme si po krku neskočili a dokonce si myslím, že jsme se i usmířili, ale přátelství na život a nás tak to asi nikdy nebude. Ornela byla dokonce v tak rozverné náladě, že jsme jí požádali, jestli by nám ukázala pravé, nefalšované těhotenské bříško. To je jako na jí bříško. Tak jako klidně, jako nemá se za co stydět. Těžko říct, do jaké míry je Ornela vlečena osudem a do jaké míry hraje. Protože světe div se, v její budoucnosti není jen dítě, ale herectví.
No tak já jsem hlavně už jakoby někde říkala, že prostě chci ukázat, že mladý ženy, které mají děti, prostě se nemusí vzdávat svých vlastně snů a jakoby mým snem je vlastně jako herectví a prostě dělat třeba s televizí nebo tak něco, takže rozhodně si půjdu za tím. To potvrzuje i Ornelina matka, která ve svou dceru vkládá veškerou důvěru a trochu jí mrzí, čím se vlastně její dcera proslavila. Tak já jsem chtěla hlavně, aby nebyla, aby touhletou kouzou se neprovalila, jakoby chtěla jsem, aby byla herečkou, ona se teď podala přihlášku na Damu, takže doufám, že se to otočí postupně a nebude jenom slavnou maminkou, ale třeba i slavnou herečkou. Ona matka vůbec celou kauzu vnímá trochu jinak a věří, že se ukáže, kdo je vítěz. Uvidíme, kam to povede, protože Alžběta, anglická královna, byla poslední ze všech dětí, která se měla stát anglickou královnou, takže i v tomhle třeba bude nějaký překvapivý rozuzlení. Tak ještě konkrétně, jaké rozuzlení nás čeká? Že by Ornella opravdu věřila v Pepovu lásku? Já to nemám vyřešený, prostě nemám to vyřešený, prostě ne, nikdy jsem se neřekla prostě takhle konec, tohle je to hrozně těžké. No, kdo víc ví, ten víc poví. On je otcem a musí se k tomu postavit čelem a já myslím, že už to pochopil. Pojď dál, synku, pojď dál, jo? Něco ti musím ukázat. Čum na to moje království ložnicové, jo? Počkej, ale než ti ještě ukážu tu ložnicu, musím co si ještě dodat k té Ornelle Štikovce. Tak děcka, ona se normálně přihlásila na Damu. Chápeš to? Ani já nemám Damu. Kurde, já bych se tam ani za 100 000 ze strachu nepřihlásil. Ale Ornella chce studovat Damu. To jsem zvědav, jestli jí mám. No nic. Teďka bacha, pojď se podívat na ty moje postýlky, jo? To je pro mě a pro moji starou. Tu mám ručníček, rozumíš, jo? Tu se může vychrapat druhá milenka a tu se může vychrapat třetí nebo čtvrtá milenka, rozumíš? Normálně do čtyřky, jo? V jedné ložnici. No, tak a teďka, co jsem to chtěl? Jo, pojďme se podívat na slavíčky, jo? Byl to marazmická, jo? Já jsem to teda psal úplně všecky, jo? Ale sami jste viděli, jak to dopadlo. Ale dobré to bylo. Dobré to bylo a vy se teďka pojďte podívat, jak jsme v těch celebritách natočili v jedné reportáži největší počet celebrit za jednu minutu. No, čum na to a Goťák, gratulujeme. Ano. Stejně jako Ruda a většina dalších, i my gratulujeme mistrovi, i když českého slavíka letos dostal Tomáš Klus a Daniel Landa se stal kouzelníkem žitem. Jeho dlouhá a emotivní řeč byla vrcholem večera. Pochopil ji ale vůbec někdo? Já si myslím, že to je věc, která bude daleko diskutovanější než to, že jsem získal slavíka já. Nikoho nechci odsuzovat a jeho už vůbec ne, protože si ho vážím jako umělce a vždycky se mi líbily jeho písničky, jeho skladby a to, co tady dokázal, si myslím, že bylo v pořádku. Takže pokud chce seknout s showbiznesem a dělat něco jiného, tak ať jde. Třeba já jsem mu nerozuměl, co říká, ale vím, že tam řekl prostý slova, to se mi líbilo. Tak jako je frajer, že jo, Landa je dobrý. Jeho písničky jsou dobrý a to, co řekl, tak to prostě řekl. Je úplně paráda vlastně, že jakože na to má prostě jako kuráž to tady také říct, protože samozřejmě, že prostě nějaký ty věci z toho jsou pravda. Neříkám všechno, nebudu ani říkat konkrétně co, ale prostě je to pravda, prostě, že teďka tady ten svět nějak, Česká republika není úplně tam úplně na nějaký nejlepší fázi. Asi chápu tu frustraci, bylo to upřímný projev. Nicméně způsob, kterým se rozhodl ho tu frustraci ventilovat, byl vulgární a myslím si nevhodný. Třeba začneme více mluvit my všichni, protože my furt jakoby mluvíme, ale tohle to bylo řečený tak, že už by to mohlo být považováno i za čin. Tak na takové věci si třeba čas na strávení a vytvoření si názoru, takže já jsem zatím se na to nesoustředila a nemám na to názor. Takže odteď jen kouzelník žito, ne Dan Landa. A kdo to poplete, toho žito do roka začaruje. Jadadada. No a samozřejmě po poslední reportáži se s váma Rudíček rozloučí, co? Z nejkrásnější koupelny. Dívej, děcka, to je první 3Dčková vana v republice, jo? Počítej se mnou. 1, 2,
a 3. Ha, to super, co, a ještě ti něco ukážu. Tu jsou normálně dvě umyvadla, jo? V prvním se myju já a v tom druhém se myje moje stará. No a já se s váma rozlučím, kurde, jak jinak, než ve 3Dčku a ve vaně, jo? Takže, máš to tam? Děcka, díky, že jste čuměli, zase v úterý 21.45 čumte na ty naše celebrity, Facebook, jsou tam aj nové videa, pište nám ty e-maily a napište nám třeba, kurde, koho byste chtěli, aby jsme natočili. No, tak zase příští týden s Rudičkem, vzduš a já vám ještě zaspívám písničku. Každé úterý čumím na očko, bo tam je ten cip Rudá a celebrity. Hej, tu je Rudá, čum na to. Aha, já se nevím tu. Sponzorem pořadu Celebrity je Cabra Diamonds. Šperky na míru podle vašich představ. Cabra Diamonds podtrhne vaši image.